Jsem připravena. Co žádáš? Ano. Zorres. Pra. Esto pronto. Žádáš. Zdař Bůh. Jsem připraven. Dáš Bůh. Co žádáš? Hola.
Ano? Zdař Bůh. Připraven. Co žádáš? Jsem připraven.
Ano. Thank you.
Ano. Zdař Bůh. Ano. A sedíško. Thank you.
vzkazuješ. Ano. Přikazuješ. Let's go.
3. K vašim službám. Sim. Quais são as vossas ordens? Ano. K vašim službám. Ano. Ao seu dispor.